Prosím? To vyberně přenechám. Je, ty máš čebrnou. Ne, to není moje, to tady někdo s tím to machal druhé. Já mám čebrno. No, ale to je trojka, to není ta, co jsem chtěla já. No modrou. Dáme ten blízlik modrý má lepší. Modrou to je. Tak vezmi to, co to je takové. No, to je taky nechci. Ne, já to nezapotřebuji, protože to by bylo ano, já už to tady nemám. Budoucí budou mít jako zkušenosti. Ne, to je jako jenom. No ty to tam... Změ! Bez blesku! No to nepobíhalo bez toho. To neumíš. Tam nevejde stejně. To strašně rozpíjí taky. A tady byla i slabší, tak si mohl vzít tu slabší na to. To je moc. A tak první musíš kouknout ty. Trošičky asi